Těžké nohy nebo nohy jako konvé jsou způsobené přeplněním žil dolních končetin. Vyzkoušejte tyto tři způsoby, které uvolní tlak a rozproudí krev v povrchních žilách. Projděte se a případně se postavte na špičky. Zvedněte končetiny do zvýšené polohy. Sprchujte nohy tak, že v pravidelných intervalech měníte teplotu vody. Nebo nás navštivte. Jsme Vasmedic, váš osobní lékař.